Ahoj, tady Ráč, já vás srdečně zdravím u siderického kompasu na měsíc červenec. Je mi horko, sedím tady ve věcech od malování obrazů, nechce se mi převlíkat nic, chce se mi natočit úvod a jít dál. V každém případě výklady, jednotlivé výklady, už mám natočené, že vím, co se v nich odehrálo. Nejčastější kartou, která padala ve všech výkladech, byla karta Je čas hořkosti. I ten je důležitý a poukazovalo to na to, že jsme příliš dlouho žili v tom sladkém, opojném, krásném a zapomněli jsme na to, jak žít, když se děje věc, která nám není po srsti, která nám je proti srsti. Takže to je taková lekce pro ten nadcházející měsíc a cítím to jako společné téma pro všechny, protože to ty karty jakoby vyzdvihly hned v původních výkladech. No, jinak vykládám z karet Padlí andělé, přišlo mi to tak. Pokud by někdo z vás chtěl osobní výklad, navštivte prosím mé webové stránky, sekci program Patron. A to je asi tak všechno v tuhle chvíli. A můžeme se směle pustit do výkladu. Milí Kozorozi, já vás zdravím, vítám vás u vašeho čtení na měsíc červenec 2021. Použiju k tomu své karty Padlí anděle, které jsou k dostání stejně jako ostatní mé karty na The Game Crafter. Vykládám karty už od roku 2007 profesionálně, tak snad nějaké zkušenosti už mám. A uvidíme, co se tady odkryje. Jsou to obecné výklady, nemusí všechno sedět na všechny, ale nějaký vzorec v tom pravděpodobně bude. Pokud chcete osobní výklad, využijte dárečkování, které mám na svých webových stránkách. Vykládám za finanční dary svým patronům. Tak. Je to pravda? Dvakrát je to pravda, teda. Myšlenka, která tomu předcházela, ležela v té prostřední řadě, kde se poukazuje docela na velké sexuální dobrodružství, zřejmě na dovolené, nebo na nějaké cestě. Velmi intenzivní, velmi osvobozující. Teda, to vám povím, to je něco. Se z toho začal čistit tady. No nic. Komu by se to nelíbilo? Komu by se to nelíbilo? Ústřední kartou je Garmon Bozie, který nás vede přímo do pornografického vztahu, řekněme to takhle, kde je velmi málo, jak to říct, moralistických úhlů pohledu, kde je to živočišné, kde je to nespoutané, divoké. Nemusí člověk objevit všechny svoje kinks, ale je tam soulad
mezi dvěma milenci. Je v tom hodně maskulinní energie, zejména pokud by se díval nějaký gay. Tak to je o nalezení sexuálního partnera alfa a omega. Je to požehnané nějakou cestou, co znamená, není to nic, co by se vám mohlo přihodit doma, na domácí půdě. Jo, je to spojené s nějakou cestou, je možné, že takhle, ono by se to mohlo teoreticky stát na vaší domácí půdě, protože by ten dotyčný člověk mohl přicestovat do vašeho kraje, do vašeho místa, ale stejně tak je tam cítit exteriér, je tam cítit krajinu, nějaký výlet. Asi už společný, vzájemný, že se k tomu oba dohodneme, že to tak bude, že pojedeme na výlet a v rámci výletu se něco odehraje. Jsou tady portréty těch dvou. První vystihuje pravděpodobně vás, kde tady hraje roli takový skrývání. Skrývám se, skrývám svou sexualitu, skrývám, jak to mám. A najednou je tu dobrodružství. Někde ve mně totiž je ten dobrodruh, který chce prožít. Zvyšuje se mi potence. A zvyšuje se potence jako životní energie. Jo, jakože najednou mám té sexuální energie hodně. A zkrásňuje mě to. Přičemž na počátku si tak vůbec nemusím připadat. Takže ta první řada jakoby popisuje člověka, který si nepřipadá nějak zvlášť krásný, ale tím navýšením té sexuální energie celý zkrásní, celý se rozjasní. Ten druhý je tu jako takový bohem, umělec, duchem nepřítomný, krásný, velmi krásný, ale holdující něčemu, co ve mně vyvolává zmatek. Pro někoho to můžou být cigarety, pro někoho to může být alkohol, pro někoho to můžou být drogy, pro někoho to může být něco jiného, nezvyklého, nepřijatelného, ale zdá se, že je to v souladu s tím daným člověkem, že to má jen jakousi ozdobu nebo doplněk, není to jeho podstata. A on vás vezme na tu cestu, ne, že byste do toho s ním spadli, to nechci vůbec říct, ale to spojení těch vašich dvou cest nutně vyprodukuje něco jako melodii duše. Jo, Garmon Bozia je taky talentovaným člověkem, i když to není centrem jeho života. Jo, umí hrát na nějaký hudební nástroj nebo ovládá něco, co se dotýká muzických umění. Dobře. Můžeš plakat, když zjistíš, že jsi schopný milovat. Můžeš plakat, když zjistíš, že jsi to dokázal. Můžeš plakat jen proto, že to tak cítíš. Můžeš plakat a nevědět proč. Trochu mi to se spojilo s obrazem závěry scénu z filmu Milenec, ve kterém se dívka rozpomene nebo si uvědomí, že se zamilovala. Takže je to vlastně o probuzení lásky uvnitř vás. No tak to je hezký. Prožít romantickou letní lásku. Tak si to užijte. Pa, pa. A milí vodnáři, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení, ve kterém budu používat své první karty, které jsem kdy vytvořil, Padlí anděle, které jsou dostání stejně jako ostatní na The Game Crafter. Karty pro vás vykládám už od roku 2007, to je doba, od roku 2013 pod všema barvama života. No, a teď už se do toho
pustíme. Tady je to tedy hodně zajímavé v tom smyslu, že vás někdo vláká do velkého dobrodružství. I pomyslně si to můžeme představit jako Alenku v říši divů, která je ještě v pozemském světě a vidí toho králíka, za kterým utíká a spadne do té díry. Vaším pomyslným králíkem je tady člověk, který nese hodně zranění životních a je docela i možné nejenom na psychické jako úrovni, ale i na té fyzické. Tenhle ten člověk vás může vtáhnout do velmi zajímavého dobrodružství, které potřebujete k tomu, abyste byli mnohem více uvnitřnění, abyste byli mnohem více v meditaci, aby váš život nebyl jenom o takové rutinní práci, ale aby v něm bylo takové to bušení toho srdce. Ukazuje se totiž na to, že... Na co se tady vlastně ukazuje? Myslel jsem si, že se ukazuje na zneužitelnost vašich činů, ale nepřijde mi to teď tak. Jo, je tu jako součástí toho dobrodružství je ukázání čehosi. Ukazuju cosi světu. Možná to ve mně má probudit tak jako i pro mě vlastně překvapivou stránku osobnosti, že pak nebudu chtít ji ani zavřít. A to, co je nejzajímavější, je, že se to časem přesune do jakési vzpomínky, od které se odvrátíte, ale ponesete si ji ve svém vlastním srdci dál. Je tady rozchod přátel mimochodem. Tři přátelé nebo přítelkyně, jedna jde svou vlastní cestou a ty dvě nezůstanou spolu. Pro jednu to bude zase milá vzpomínka, to přátelství, pro druhou to bude výzva k opuštění nějakých jistot, ale za vyražení za cestou, jakousi cestou. Co je to protchnuté osvícením, navýšením vibrací? Jde o to navýšit vibraci? Hmota tu přestává mít význam. Je to o zvýšení kvality. Je to jako kdybyste strčili prádlo do pračky. Špinavý, umoulený, jo? A teď tam nalili váš prášek, dali to prát, teď se to všechno odstředí a zbyde vám čistý, vonavý prádlo. To je vlastně jakoby energie toho měsíce. Jo? Vás někdo prostě strčí do pračky. Možná takhle. Někdo vás do té pračky vlastně naláká. Teď si říkám, že není tak úplně nepravděpodobný, aby vás někdo vylákal na rande do landromatu. Možný to je. Možná je to pravděpodobnější pro někoho, kdo žije v Praze. Ale možná potkáte někoho ve spojitosti s pračkou. Možná se vám rozbije pračka. Jo, ta pračka mi tam přijde teď jako nějakým způsobem důležitá. No dobře, tak takhle. Podíváme se, co zlatý kartopád. Je čas hořkosti, i ten je důležitý. To mi sedí tady k té poslední řadě, kde dochází k rozklížení těch přátelských vztahů. Víte, co mně přijde, že tady hraje roli nějaká nabídka.
jako kdyby ten člověk, co odchází, byl lákaný něčím pryč, jo, jde za něčím lepším. Už se tady jakoby vyprodal, tady už nemá co dát a vy to máte pochopit. Nebo máte, víte, jak to myslím. Prostě vám to buď dojde, nebo vám to nedojde, budete se tím trápit, ale... Zřejmě to budete muset ještě někde vidět znovu. Na někom jiném, v jiném příběhu, třikrát po sobě. Třikrát po sobě to uvidíte na někom jiném, než vám dojde, že to, co vidíte u jiných, v jiných přátelstvích, se děje vlastně v tom vašem. Takže tak. No a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa. Milé ryby, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení na měsíc červenec, kde vám budu vykládat ze svých karet Padlí anděle, to první sada, kterou jsem kdy vytvořil, a jak dostání na The Game Crafter, stejně jako mé ostatní karty. Pokud byste měli zájem o výklad, tak můžete navštívit můj web a prozkoumat sekci program Patron, kde se dočtete, že vykládám formou dárečkování, tak si to tam můžete pročíst. No a teď už se podívám, co tu máte na měsíc červenec. Řekl bych, že vás nějakým způsobem dostihne minulost. Nemyslím to nějak strašidelně. Není v tom obsaženýho nic strašidelného. Ale pravdou je, že vám do života může vstoupit, nebo takhle, můžete potkat, nebo se vám tam může navrátit někdo z minulosti, koho nesmírně urazilo, že jste mu dali valé, protože jeho ego bylo tak veliký, že nepředpokládal, že by on od vás mohl dostat valé. A nemuselo to proběhnout vědomě. Mohlo to být jenom nějaké si dobrodružství, možná jste od toho nic nečekali, anebo jste rychle zjistili, že ten člověk vás má na háku a takhle jste dál nechtěli pokračovat. Nicméně teď se tam vrací se tam z nějakého důvodu. Možná vás chce ukřižovat, ale to se mu nemůže v žádném případě povést, protože vám tady pomáhá humor a vlastně životní radost, kterou zažíváte. Je tady také akcent na vaši duši směrem k sexualitě, mi to tam chodí. Nevím proč, jako kdyby tu někdo sledoval příliš dlouho pornografii, která ho nějakým způsobem omezila ve vnímání prožitků. Takže tady je vlastně jenom tohleto zmíněné. Asi stačí se navrátit ke svému tělu, k vnímání úžasu v oblasti sexuality. Ale stejně tak, protože Damian představuje i práci jako pracovní oblast a rozvíjení se v nějaké pracovní oblasti, tak tady může být cosi spojeného se sexualitou, co je obsažené v nějaké pracovní nabídce, ku příkladu. Tady mi to přijde ale jako vědomá cesta, jo? Že by se někdo rozhodl tak a půjdu si udělat kurz tantrických masáží třeba, nebo se stanu erotickou herečkou, nebo pornografickou herečkou, nebo já to teď vymýšlím nějaký varianty, jako jo, dokážu si představit, že i pod tím může být modelka lehtivých fotek, nebo jo, je v tom prostě zakomponovanýho cosi erotického, ale byla by to pak vědomá volba někoho, jo, že já touhle cestou chci jít, mě to jako baví, ráda se v uvozovkách předvádím, když to takhle řeknu, a proto si volím tuhle cestu.
je v tom naplnění a uspokojení a ku podivu se tady pak i něco skrze tuto práci zakončuje jako v životě, ale ve smyslu jako dobrém, jakože něco se tím završí. Je tady neochota vstoupit do chaosu. A neochota vstoupit do mlhy, do tmy. Je tu příliš ceněno světlo. A tady je to jako výtka téměř. Protože to světlo tady má budit zdání svatosti. Jakože já jsem tak světlý a tak čistý, že z toho důvodu nemůžu jít do tohohle, protože bych si tím ušpinil ruce. Takže tady také hraje roli pokrytectví a přetvářka. Chodí mi, dávejte si pozor na to, abyste nikoho neodsoudili pro projevy jeho vlastní sexuality, pro projevy jeho tělesnosti. Něco byste se tím zavřeli. Tak. Je čas hořkosti, i ten je důležitý. Chodí mi to jako to setkání s tou danou osobou, která prostě nevytváří jako příjemnou energii, ale jak říkám, když nebudete chtít něco spravovat, opravovat, tak vám to bude moc být ve výsledku úplně jedno a mně přijde, že tady to je správně. Tak takhle, budu se těšit příště. Pa, pa. Milí skopci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení, ve kterém budu vykládat z karet Padlý anděle, což je první sada, kterou jsem kdy vytvořil. I k dostání na The Gamecrafter, stejně jako ostatní mé karty. Pokud byste měli zájem o výklad, nemůžete navštívit mé webové stránky, kde si počtěte v sekci program Patron o dárečkování, protože vykládám formu dárečků. A videa ho. Už ji máme asi obrátit a máme se pustit do výkladu. Ukazuje se mi tady na pracovní prostředí. Pracovní prostředí, kde vládne taková jakási vulgarita, která nemusí být nutně na obtíž třeba vám, ale někomu, kdo tam vstoupí později, to může připadat jako dost přes čáru. Ukazuje se totiž na to, že ten dotyčný člověk je jako kdyby nováčkem, stážistou, někým, kdo je zranitelný a tomu nemusí ty energie dělat vůbec dobře. Je vidět, že v tom prostředí hraje roli profesionalita, ale také umělecký duch, který po něčem touží. Dokážu si představit, že tu probíhá k nějakému jiskření, které je manipulované z té jedné strany. Kdyby to byl šéf, tak od šéfa, kdyby to byl kolektiv, tak od zkušenějšího kolegy, který tam je třeba díl, nebo který tam byl první. Ten nováček, to je pak jak třetí kolo uvozu. Něco se ho dotýká, není zapojený do té hry, ale zároveň v ní nechce být. Takže tady vlastně není ani správné řešení té situace. Je to jenom nějaké konstatování, pojmenování. Docela bych chtěl říct, že je to vlastně příběh někoho, kdo vstupuje do nějakého korporátu, nebo kdo vstupuje do nějaké nové firmy, nebo do nového podniku, to je jedno.
A vlastně jeho úkolem není tam zůstat. Může tam být 4 měsíce a může jít dál. Takže bych řekl, že hlavním hrdinou nakonec je ten stážista, ten nováček, ten nově zaměstnaný, který vstupuje, aby vlastně poznal, zjistil a pak se svobodně rozhodl. Ano, chci, ne, nechci, děkuju, jdu dál. Jo, takhle jako jednoduše. Přičemž skutečně ta práce tady hraje prim. Ale je zajímavé, že vlastně tady v té kartě takhle v rohu nám odlétají ptáci do dalekých krajin a stejně i tak v poslední kartě z té pampelišky se utrhují ty to chmíří a letí dál. Takže je vidět, že pro vás je to o schopnosti nepoutat se k něčemu, k někomu. Přijde mi, že se vám má něco rozjasnit. Nějaký vidění. Jistota, stabilita. Finančně se ti bude vést dobře. Jaká byla tvoje otázka? Zeptej se znovu, anebo později. Teď není ta pravá chvíle. Z toho výkladu mám trošku takový pocit, jo, že teď vlastně není na skladě žádná otázka. Jo? Nebo vágní otázka. A nebo to není prostě vnitřní objednávka. Já vám vytáhnu ještě jednu kartičku, kterou si můžete třeba přepsat a nosit si ji v peněžence do té doby, než vám přijde vlastně otázka k té kartičce. Je čas hořkosti, i ten je důležitý. Toto poselství nám teď vyskočilo 3x po sobě, je to hodně zajímavé. Zřejmě se hodně těžko všichni vyrovnáváme s hořkostí. Ať už vztahovou, nebo situační, jakože život připraví nějakou situaci. Možná jsme dlouho žili v nějaké sladkosti, teď je potřeba žít ten protipól. Bude to odpověď i na vaši otázku někdy v průběhu července. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Milí býci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení a na měsíc červenec. Budu vám tady vykládat z karet Padlí anděle, což jsou první karty, které jsem kdy vytvořil, stejně jako ostatní jsou k dostání na The Game Crafter. Pokud byste chtěli svůj osobní výklad, navštivte mé webové stránky, sekci program Patron třeba, nebo si tam najděte v individuální duchovní péči výklad karet. Vykládám formou dárečkování, tak se tam nastrujte, jak to teď chodí. No a teď už se pustím do vašeho výkladu. Ale Copak. Je vidět, že něco nechcete, dost silně to nechcete. Konec konců nám to tady ukazuje Antoine. Týká se to práce. Protože vy potřebujete práci, nebo hledáte práci. Zároveň jste něčem velmi dobří. Jste profesionálové a z toho pohledu si nemůžete dovolit něčemu říct ano. Něčemu se potřebujete naopak vymezit. A zejména tlaku okolí na to, co je vám nejvzácnější nebo co je pro vás nejdůležitější a může to být váš osobní prostor a čas. Nebo soukromí. Je tady nutná a velmi důležitá potřeba se skrývat. Býci nebudou mít chuť v červenci vylízat ven, pokud možno pojedou všechno soukromně. Pokud okolí bude žít v noci, tak býci budou žít ve dne. Pokud okolí bude žít ve dne, býci budou žít v noci. A všechno je to v takovém jako pohybu. A i vám vlastně
z toho trošku tak jako vstávají vlasy hrůzou na hlavě jako tomu Stanovi. Protože na to taky nejste jako úplně stavěný, jakože jít tím životem takhle. Vy jste to tak vlastně nějak ani nechtěli. Vlastně vás tomu dotlačili okolnosti. A lepší než mít skřivený obličej, je mít klidný obličej. To znamená, musím se vymezit a musím si udělat prostor. Je tady touha po dobrodružství. A pak je ještě hodně zajímavé, že vedle sebe stojí jako racionálno a duchovno. Což vyvolává obrovský konflikt. V těle, ku podivu. Ani ne tak v duši, jako v těle. To znamená, že bychom jako býci potřebovali přivolat energii archanděla Michaela, který, jak to říct jednoduše, nás má naučit tomu, že nic nemá nade mnou moc, pokud to Bůh nepřipustí. To je téma bíků. Takže tohle to já můžu rozpustit tím, že se naladím na tuhle tu pravdu. Tím se ze mě ty strachy a to, co mě svazuje a to, co mě omezuje, jako rozpustí. Protože tady jde o to jít do jednoty s vesmírem, s Bohem. Splynout. Tady jako kdyby býci šli ve staré vibraci, která je o tom já, takhle to chci, a mají teď, už pro mě jedou, a mají teď znovu se spojit s tím božským a být s tím jako v souladu. Ťuká tady pozornosti Marínek, srdce, čas, zvýšený tep nebo rytmus srdce, buší mi srdce. Je tu něco, co mě udržuje jako v pozornosti. Dobře. Máš v sobě hodně síly. Potřebuješ upustit páru. Najdi vhodný rámec. Obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. Studuj, co tě baví. Pak půjde vše dobře. To máš v sobě hodně síly. Mně přijde, že je pravdou. Že potřebuješ upustit páru, to také. Nám je potřeba najít vhodný rámec. To může být nějaká forma třeba fyzického pohybu. Nebo někde v ústraní, aby to do úst neranilo. Obrátit se do sebe, to asi bude téma tohohle roku pro bíky, podle mě. Nemůžu najít odpověď venku, musím jít do sebe, musím se spojit s tím, co je nahoře, musím se s tím sjednotit a počkat si, co mi přijde. Nejde nic dělat na silu, všechno mě unavuje, vede mě to ke spánku, takže musím dělat jenom, co mě baví, když mě to baví. Pak všechno půjde dobře. Takhle pro vás, býci. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Milí blíženci, já vás vítám u vašeho červencového čtení.
Vykládám vám z karet Padlí anděle, což jsou mé první karty, které jsem kdy vyrobil. Jsou dostány na Gamecrafter stejně jako ostatní. Pokud byste chtěli výklad ode mě, stačí navštívit webové stránky a navštívit program Patron nebo v individuální duchovní péči. Je článek o výkladu karet, vykládám formou dárečkování, tak se to tam mrkněte, je to jiné než dřív, ale funguje to. A já se budu těšit a teď už se tady ponořím do vašeho výkladu. Jehož ústředním tématem je ratio, racionalizace všeho. Přemýšlím nad vším. Přemýšlím nad vším, všechno rozebírám, i když mi to nedělá vlastně dobře. Jo? Co rozebírám? A kdybych měl piano, rozeberu klávesu po klávese. Rozeberu svoje zážitky tak, že přestanou mít punc opravdovosti a záživnosti. Vlastně mě připomínáte tímhle takový ten typ člověka, kterému řeknete vtip a on ho jako rozmělní, až z něj nezbyde nic. A ještě o tom ani neví, že to byl vtip. Tak pozor na to, abyste tou racionalizací nerozmělnili i příležitosti, které vám mohou přicházet. Říkám si, co je v tom pozitivního. Pozitivní v tom může být, že vyvážíte jakousi přesvětlenost svého okolí, která je až příliš důvěřivá, i když z vašeho úhlu pohledu jsou to zhýralci duchovní, který vůbec nemají ponětí o realitě. Ale přijde mi, že ten pohled je až příliš jako ostrý, že tady hraje roli cosi, co sami v sobě skrýváte, nějaká bolest, nějaké ublížení, které v sobě nesete a vy ho vlastně projektujete do toho okolí. A nechcete si připustit svůj vlastní stín, proto se kolem vás vyvrbují tihle lidé, aby vám ukázali ten váš vlastní stín, abyste ho zahlédli a nevím, jestli to pochopíte. Tady se mi úplně vrací John Sníh z her o trůny. Nevíš nic, Johne Sněhu. Takže já bych vám doporučil mít jako víc otevřenou mysl, ale jak to udělat, to nevím, teda, to tady karty nenabízí zatím. Je tady touha po takovém schovávání se, já si dokážu představit, že jste takovej ten typ, který vyleze z křoví, jo, porozlíne se, vidí, aha, tady jsou tři lidi, tady do toho píchnu, zase do toho křoví zalezu a pak se koukám, kdo z nich jako odejde, kdo se naštve, jo, taková trošku jako podlost, takový jako kdyby schovávání se, ale má to příčinu v tom smutku, v té bolesti. Je tam nějaká frustrace, možná je to dlouhodobá frustrace. Něco, co není možné ani změnit. Takže je to vlastně o přijetí své vlastní bolesti. No, dobře, chodilo mi tady vytáhnout kartu, čo mám do karet, ale vlastně jsem vám chtěl vytáhnout tomu pomocníka. Vytáhnu vám pomocníka, aspoň aby nám dal nějaký náhled jako v tom, čeho se to týká třeba, nebo uvidíme. Hele, vytáhl jsem takhle dvě. Tak první je smrt mého já. A druhá, praktické věci. To tady takhle nechám. Zřejmě umřelo vaše umělecké já nebo vaše tvořivé já, které jste někde v sobě zadusili. Zůstalo vám z toho původního já nějaké fyzické ublížení, nebo nějaká jizva, nebo dokonce jako kdybyste to v sobě típli, jako kdybyste típli cigaretu o ruku, nebo jako kdybyste se řízli, nebo jako kdybyste si udělali tetování. Je to jako zapuštěné do těla, mi přijde. A unikáte si do té fantazie, ve které
se necítíte úplně komfortně, protože se vzdalujete příliš své vnitřní pravdě, leknete se toho, to spatříte v těch druhých lidech, tak to rychle zmoralizujete. Praktické věci, jako druhá karta, mě chodí, tak pokud druzí září, jsou šťastní, ale žijou praktický život, postarají se o sebe, zaplatí si účty, tak je v tom v klidu nechám. To je jejich cesta. Já ji nemusím měnit, stejně jako nemusím měnit ani sebe. Můžu pochopit své motivy a zároveň můžu nic víc, pochopit své motivy. A jsme u toho vena. Tím zkrásním, tím se moje vibrace zlepší. Ale pozor, abych nebojoval za nějaké ideály. To je zase chyták pro ego. Abych z toho nevyvodil něco pro vnější svět. Aby to nebylo, že jdu bojovat za slabší. Jo, že se postavím na stranu světla pro změnu. Chyták. Tak. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek, to věřím, že vám prospěje. To je asi vlastně i návod nejjednodušší. Jo, užít si tohohle z toho v průběhu toho léta. Možná nemáte tak nic řešit, možná to nechat běžet svým vlastním tempem. Když si na to vzpomenete, vzpomenete, když ne, tak se nic nestane. A já se budu těšit příště, papa. Milí radce, já vás vítám u vašeho čtení. A na měsíc červenec budu vám vykládat z karet Padlý anděle, což jsou mé první karty, které jsem kdy vytvořil. Jsou k dostání na The Gamecrafter, stejně jako mé ostatní karty. A pokud byste chtěli osobní výklad, stačí navštívit můj web, podívat se do sekce program Patron nebo do individuální duchovní péče na výklad, videovýklad karet. A zjistíte, že funguje přes dárečkování, tak se na to mrkněte a můžeme se nějak domluvit. Tak, teď už. Teď už jdu na výklad. Opět mi tady chodí Dáda. Je to zajímavé, máme tady Dádu a pak tady máme Damiana. Dá, když přeš tu první slabiku, dá. Dáda, jako kdybych potkal někoho, kdo je úplně stejný jako já a přesto je v něčem trošičku odlišný, jiný, je to jako kdyby zapadl do nějaké, jako kdyby byl já jedna část pucle a ten druhý druhou částí mou a přitom je to všechno Dada, jako kdyby úplně surreální, jako kdyby úplně neskutečný, jako kdyby to nemělo žádnou logiku, to člověk prostě jako nevymyslí, je to setkání, které bylo o správném načasování, mělo v tom být moment překvapení. Je to setkání dvou energií, které nemusí vůbec vedle sebe jako dávat smysl. Jo? Jakože no to bych vůbec nečekal, že ty dva zůstanou spolu, nebo že budou spolu. Jako když se na ně podívej, vypadá každý jak z jiného těsta. Ale přitom je tam něco tak esenciálně stejného, co zapadne do dlouhého řetězce. Jako, dá to všechno najednou smysl. Něco se uvolní, odlítne, je to velmi rychlé, to odpoutání od té logické mysli, je to najednou takové jakoby mindblowing, úplně mi to odnese myšlenky a já jsem z toho jenom paf. Mám chuť, mi tady chodí, ale zároveň se to skrývá. Je to jako čokoláda zabalená v staniolu,
tím to je pro mě přitažlivý. Já se tomu otevírám. Já se tomu otevírám až tak, že vyprodávám sám sebe a stávám se velkým, ale opravdu velkým dobrodruhem. Je to téměř jako proměna, a teď bych, nevím, jestli jste viděli seriál Detektivní kancelář Dirka Gentleyho, jako proměna toho poslíčka z výtahu, jeho život se změní v jedné vteřině, úplně o 180 stupňů. Je to o velkém dobrodružství. A tady ta změna přichází zevnitř, jako kdybych já byl nucený změnit sám sebe. Ale přitom to dělám z vlastní vůle a překvapuje mě, že to dělám. A překvapuje mě, kvůli komu to dělám. A překvapuje mě, jak rychle to dělám. A není cesty zpět, jako je to... Wow. Jako dostanu se tím úplně do jiného světa, který předčí moje očekávání. A teď, aby jsme se vrátili nohama na zem, to nemusí být, že já se přestěhuju do jiné země, což může být, ale nemusí. Ale já se zásadně proměním. Což pro mé okolí může být ohrožující. A přitom já se jakoby klestím takovou pomyslnou mačetkou, která tady ale představuje jakoby mužskou silu. Jakože, a přitom to není vůbec přehnaný, je to jako přirozený, ale děje se to tak rychle, je to jako porod, náhlý porod najednou, tyjo, a dítě je venku. Já vím, že takhle moc porodu neprobíhá, ale, ale je to jako kdyby rychlý, plynulý porod, prosvětlený a rodí se mé nové já a jsem z toho na větvi a děje se to proto, že jsem někoho potkal, někoho jsem si zamiloval, zhlídnul jsem se v něm a já to dělám pro něj, ale vlastně to dělám jenom a jenom pro sebe. No, no vidíte to. A pak, že láska nemění. Jako. Ale zdá se, že to nemáte jako, i když jste vědomí, tak nemáte to pod kontrolou. Má se to stát, stane se to. Tak si užijte tu svoji proměnu. A teď tady máme informaci. Ve stínu se skrývá had. Pozor na uštknutí. To, že ho nevidíš, neznamená, že není. A mimochodem, to nemusí být někde zlý. To je jakoby popis toho příběhu. A vy možná máte strach z toho, že byste se měli změnit. Ten had tady může představovat lásku, která se vás dotkne. Náhle. A možná byste si měli sami šáhnout doma po nejbližší knize, nalistovat si stranu 125, 10. řádek, ono vám to něco víc napoví. Můžete mi to napsat do komentáře, mimochodem. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Milí lvi, já vás srdečně zdravím. Vítám vás u vašeho čtení. Na měsíc červenec. Budu tady vykládat z karet Padlý andělé, což jsou karty, které jsem vyrobil jako první. Stejně jako ostatní jsou k dostání na The Game Crafter. Pokud byste chtěli ode mě osobní výklad, stačí navštívit můj web a sekci program Patron nebo individuální duchovní péči, ve které je skrytý videovýklad. Vykládám formou dárečkování, tak si to můžete přečíst a v případě zájmu napsat. Teď už ale váš výklad. Tak. Mně přijde podle těch karet, že vás tu něco zcela zásadně nebaví.
něco vás zcela zásadně nebaví a dáváte tomu dost silné, ne pouze tím, že se od toho odvrátíte. A přijde mi, že tam zůstane stát cosi velmi hodnotného, co vám mohlo změnit život, ale vás to prostě nebavilo. Je také docela dost možné, že se to tím devalvuje, nebo hodnota zničí se to doslova. Přijde mi, že je to něco, co se tu opakuje už hodně dlouho, udělali se to už kolikrát. Je to karmické, ale nepřísluší mi to jako hodnotit, jo, že nějaké důvody vás k tomu vedou a stejně tak je asi důležité tím procesem procházet dokola. Možná k tomu máte dospět sami k tomu poznání, možná vás k tomu nikdo nemá jako dovést. Je tady někdo, kdo vás rozčiluje svým životním stylem. Může to být, že mu vadí, nebo že vám vadí, že kouří, nebo že je tlustej, nebo jo, je tady vidět, že nemáte chuť jako na toho člověka se dívat očima otevřenýma. Přičemž je ale zajímavé, že ty karty ho docela popisují jako krásného člověka. Jo. A mně přijde, že jste jako nuceni s ním nějakým způsobem pobývat. Možná je to někdo v práci, jo? Že musíte vedle něj sedět, nebo přitom vás úplně bytostně jako rozčiluje. Vy se vlastně odvracíte od něj s tím, že jednak chcete, aby si uvědomil, že máte navrch, že je to o vás, že to o něm není. Že je tady x dalších lidí, kteří vás mohou učinit šťastnými, nebo že vás můžou pobavit. Přičemž tady je otázka, jak vás to teď v tomhle tom konkrétním případě vykreslí ve světle veřejnosti, ve světle kolegů třeba, nebo ve světle rodiny, nebo přátel, protože nějaký obraz, který jste dlouho budovali o sobě, se tentokrát poškodí. Doteďka se tak nestalo, teď se poškodí. A vám dojde, že už nikdo s vámi nebude teď chtít dál jít tou cestou, kterou jste šli doposud. Co znamená, přestanou s vámi jako dělat koalice a vy se ocitnete na cestě, na jakémsi dobrodružství, ve kterém budete cosi hledat, ale není úplně jasné, jestli to najdete. Je možné, že se to týká ztráty, definitivní ztráty přátel, čehož budete litovat, ale už to nepůjde napravit. Protože tím, že se tady otáčíte od někoho, tak vlastně ztrácíte podporu svého kmene, nebo ztrácíte podporu svého kmene. Tak, v této záležitosti hrají velkou roli iluze. Buď si je tvoříš ty, nebo se věci, které se k tobě dostávají, nezakládají na pravdě. Lež. Dávej si pozor na podvody. Pozor na někoho v tvé blízkosti. Vodí tě za nos. Proč ale vodíš za nos sám sebe? Nevidíš, že je všechno jinak? Tahle karta krásně shrnuje to, co se děje tady v tom příběhu těch karet. Vy předpokládáte, že nějaké status quo, jakože takhle to je a takhle se to už je dlouho a teď se to nemění. Ale přitom ti nejbližší ve vašem kruhu už došli k nějakému prozření. Vy ze svého pohledu to budete vnímat jako zradu. To bez zesporu. Budete to vnímat jako zradu. Lepší slovo mě nenapadá.
jako lež, jako podvod, jako že se proti vám spikli a ještě to takhle budete možná na ně prskat, jakože to jsem se teda dočkal. Ale problémem je, že se vodíte za nos sami, že jste podlehli nějaké iluzi důležitosti. A proto se karta ptá, nevidíš, že je všechno jinak. Změnily se totiž vaše podmínky. Podmínky, ve kterých už nemůžete být, ve velikosti, ve které jste do této doby byli. Nové podmínky, ve kterých radikálně je třeba zmenšit a přijmout svoje postavení v nové konstelaci, která tu nastává. Takové jsou karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milé pany, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení na měsíc červenec, kde budu vykládat z karet padlý anděle. To jsou mé první karty a jsou k dostání stejně jako mé ostatní na The Game Crafter. Pokud byste chtěli osobní výklad nebo video výklad, můžete mrknout na mé webové stránky do sekce program Patron nebo do sekce individuální duchovní péče, kde se dočtete, že vykládám formou dárečkování. Tak si to obhlídněte a když tak napište. Teď už jdu ale vykládat panám, co je čeká v měsíci červenci. Tady mi chodilo, že chce se obrátit, tak to tady dám jako takovou bonusovou kartu. Já nevím, pane, já mám takový dojem, jestli něco nepřeháníte. Je tu jako by velká snaha zaujmout svoje okolí. Udělám cokoliv, abych zaujal svoje okolí. A dělám to proto, protože zažívám něco ve svém nitru, co je hodně bolavé. Možná jsem přešel úmrtí někoho, nebo se mě něco hluboce dotklo a zranilo mě to a já od toho utíkám a proto chci pořád pozornost, pozornost, pozornost. To je jako úniková metoda. A přitom se ale tváříte jako takovej obrázek. Dokonce mi chodí, že jste takový experti na hezký profilový fotky, když to tak řeknu, jo, že se na ně jako načančáte, upravíte, vyfotíte a teprve tuhle tu fotku jako tam dáte. Ale mluvím o tom proto, že to zakrývá, jo, je to jako zakrývá to pravou podstatu, je to zase ukazuju se v nějakém světle, lákám pozornost, ale jenom proto, abych zakryl, jak se ve skutečnosti cítím. Máte v tom nějaký záměr. Tohle není samo sebou. Vy je tu někdo, koho chcete zaujmout. Ale vlastně ho jenom tak jako šmírujete. Jako když, jakože, to je taky zajímavý. Všem ostatním se předvádíte, ale toho, koho chcete zaujmout, dobýváte ze strašné vzdálenosti. On vás teda ani nemůže vidět na tu dálku. Nebo to vůbec nechápe. A za druhé je tu jako nějaké pošpinění. Ale to pošpinění je jako, to není pošpinění vnější, to je jakoby vnitřní, jo? To je, že na toho člověka vyprojektujete svůj stín, jakože vás něčím štve, rozčiluje. A stejně tak a to proč? Jo, proč vás rozčiluje? Je v tom, že
vám nedává to, co chcete. Neuznává vás jako sexuální bytost. Možná to má všechno nějak jinak vůči vám. Jo, prostě to tam nevidí, necítí to tak, zůstává pro vás studený, chladný, profesionální a máte pořád dojem, že vám říká ne, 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 ne. Vy jste se nesmířili, a teď bych to asi vztahnul k té bolesti, nesmířili jste se s koncem toho vztahu. Pořád máte pocit, že je to živoucí vztah. Vracíte se k němu, ale už tam není nic, co by se tam mohli udělat, napravit. Právě proto, že tam došlo k tomu pošpinění. Je to nějaké vztahové pošpinění. Vybavuje se mi film, jak mu se to jmenoval? Hrál v tom Adam Driver a Scarlett Johansson. Jak se rozvádí? Něco s manželstvím. Nevím, jak se to teď jmenuje, ale v každém případě toho tam hodně řekli na sebe zlýho a řekli si to do očí. Podle mě tady něco takového proběhlo. A teď už to nejde dát zpátky a přitom vy tam pořád ten zájem máte, jako kdybyste chtěli budovat obraz, že přece je všechno v pohodě a chcete ho budovat před kým? Před okolím. Takže vlastně je tu pýcha. Pícha, protože okolí jste předstírali, že to je přece perfektní a dokonalý vztah. A teď se ukázalo ve světle, že není. A proto se to pořád snažíte udržovat. Ale je to pryč. Je tady hodně silné ne od toho člověka. To mě mrzí. Asi jste zvolili špatnou taktiku na něj, no. Možná jste si mysleli, že ho zmanipulujete. Lehce jako ostatní. A on se nedal. No, protože používáte zbraně, ženský nebo mužský, to už je jedno. A na ty nereaguje. Stojíš na zemi. Spokoj se s tím, co máš a nežehrej. No a to je ještě důležitý vlastně říct, že my tady vlastně nevidíme tu skutečnost, my vidíme jenom, že jako o někoho usilujete, ale přitom se máte spokojit s tím, co máte a nemáte žehrat. Jako kdyby i ten dotyčný člověk cítil, že jenom utíkáte od toho, co máte. Tím si říkáte o větší nedostatek. Spokojte se s tím, jak ten vztah máte? Více vděčnosti nikdy neuškodí. Pokora jedná, ego plácá nesmysly. Takže více vděčnosti nikdy neuškodí. Poděkujte za ten vztah takový, jaký je. A stihněte mi, chodí říct. Protože to ego si bude vymýšlet tisíc důvodů, proč mu napsat, proč se mu ozvat, proč se mu přiblížit, přičemž ale stojíte v jakési vzdálenosti. Možná o něm máte přestat mluvit s jinými lidmi, ještě mi chodí. Tak tak, no a já se budu těšit příště. Pa, pa. Milé váhy, vítám vás u vašeho čtení. Vykládám vám z karet Padlí andělé, což jsou mé první karty, které jsem kdy vytvořil. Stejně jako ostatní můžete dostat na The Game Crafter. Pokud byste chtěli výklad osobní nebo videovýklad, tak navštivte mé webové stránky, sekci program Patron nebo individuální duchovní péče videovýklad karet, kde se dozvíte, že pracuji teď jako formou dárečkování, tak si to zkuste prohlídnout a když tak napište. Tak. Co tu pro vás mají karty na skladě?
Víte, co je hodně zajímavé, že je tady hodně skrývání. Vlastně celá ta řada je jako o skrývání. Z různých důvodů. Někde, jako kdyby se skrývám ze studu, nepřipustil jsem si něco sám před sebou, někde se skrývám jako z opatrnosti, mám nějaké skvělé zkušenosti z minula, někde se skrývám, abych vytvořil nedostupnost. Jo? V tom případě toho skrývání ze studu, tady je jako kdyby snaha utopit svůj umělecký projev nebo svůj talent. Snaha neživit se tím, co by mě teoreticky živit mohlo, kdybych se tomu věnoval naplno. Je to jako kdybych se styděl za svoje výtvory, za to, co jsem napsal, namaloval, za to, co jsem naspíval. Což mi mimochodem připomíná všechny negativní komentáře k těm svým zpěvankám tady u mě na YouTube, jo, kdy já si prostě sednu, zpívám. No a někoho to rozčiluje, jako, no a co jako? Já si zpívat můžu. A můžu si zpívat falešně a můžu kvílet a kvičet. Můžu, proč bych nemohl? Každý máme jakoby své publikum, jo, a tady mi přijde, že je jako kdyby, že jsem nepřijal to, že tvořím a to, že se moje tvorba může odchýlit od normy a nemusí se konec konců ani nikomu líbit. Jo, chybí tu takové to pochopení toho, že to, čemu dávám výraz, je součástí pochopení mě samého, že o nic víc nejde. Ale když to tady pochopím, tak se může můj talent rozvíjet, může být unikátní tím, že je třeba nedokonalý a může mi dokonce přinést obživu, což je zajímavé. Takže na tom asi tak špatně nebudete. A co se týká toho pozorování opatrného, jo, díky svým zkušenostem, tak je tady vidět takové jako milostné vzplanutí, jakože já se vlastně bojím vzplanout. Jo, už jsem se spálil v minulosti. Teď tady jako kdyby stál někdo velmi krásný, půvabný, něčím velmi zajímavý, talentovaný. A já už dopředu vlastně dávám zpátečku. Já se schovávám namísto toho, abych řekl, líbíš se mi. No a pak je tady takové to schovávání se, protože chci přece vzbudit zájem, jo? Jsem nedostupný. Tady je to spojeno. S čím je to spojeno? Nechte mě chvilku přemýšlet. Aha, ono to není spojený s ničím. Tady se ukazuje, že je v tom ochrana. Já potřebuji ochránit svou jemnost a potřebuji někde svou jemnost načerpat, někde ve fantazii. Takže tady to je jakoby výlet do fantazie, abych oživil svou vitalitu, abych znovu pak mohl předstoupit a něco světu nabídnou. Takže ta nedostupnost není účelová, jak jsem si původně myslel. Tak. Pomoct příteli v nouzi. Můžeš. To může být další projev toho schovávání, že vlastně čekáte na to, až úplně zkrachuje, než mu pomůžete. Jo, je tady ťuká soused. No, možná máte vylíst jako dřív s tou pomocí ven, jo, že máte ve zvyku příliš dlouho se držet v tom pozadí. Takže u vás je to o tom vylíst ven v tom červenci. Takže vylezte ven na první dobrou a já se budu těšit příště. Pa, pa.
Milí štíři. Tak už si na vás míchám karty. Tak. Pokud byste chtěli výklad osobní, tak stačí navštívit moje webové stránky, vstoupit do programu Patron nebo se tam podívat na něj, jak to teď u mě funguje, nebo v individuální duchovní péči. S tím, že vykládám formou dárečkování. Takže stačí napsat a dohodneme se. A jinak karty, padlí anděle nebo kterýkoliv jiný moje jsou k dostání na The Game Crafter. Tak se pojďme podívat. Jak to tu máte na ten červenec? Vy chcete někoho strestat v červenci. Někoho z minulosti, někoho, koho znáte a zřejmě se to dotýká i pracovní oblasti. Zdá se, že vás ten člověk jako popudil. Popudil vás svou schopností racionalizace vašeho emocionálního nastavení. Zjistili jste, že vás vlastně přečetl, takže teď přijde ten úder. Jo? Je možné, že vám ten člověk ilozí do snů, jo? Že se vám o něm zdá a je vidět, že na něj chcete vypláznout jazyk. Může vás rozčilovat svou zhýralostí, přičemž tím zakrýváte, že jste zhýralí taky. Může vás rozčilovat svou posvátností, přičemž zas odráží jenom to, že jste posvátný taky sami. Jo. Ale hlavně ho nechcete ničemu učit. To je to nejvíc, co tady cítím, jo, že proč byste s ním měli něco sdílet a nějaký know-how a vůbec. Jo, ať si, a nechcete mu ani pomoct, jako ať si teda vypije, co si tam rozlil za mlíko, nebo ať si sní, co si nadrobil. Přičemž byste mohli být schovývaví, mohli byste mu pomoct. Ale to, že si jednou dovolil proti vám jakoby vystoupit, a podle mě měl nějaký důvod, protože to tady není samou sebou. To tady není přeci samou sebou, tenhle příběh. Takže asi bylo na čase, jo, aby se něco srovnalo v tom prostředí. Nevím, v každém případě to budete tušit asi sami. Jo. Co vám k tomu budu povídat? Vypadly mi dvě, asi karta jedna pro vás a druhá na toho druhýho. Pro vás sedět za stolem, marná snaha nepřinese nic nového. Tma, ráno, moudřejší večera, zeptej se znovu. Někdy je lepší pomoci druhému, než se utápit ve vlastním žalu. Nespoléhej na pomoc druhých, udělat to můžeš jedině ty. Pro mě je to potvrzení toho, že můžete tomu člověku pomoct. Že vy si tam můžete držet pocit ublížení. Že vám nikdo nepomohl, když jste nastoupili, nebo že vám nikdo nepomohl. Nebuďte jako ostatní. Změňte nějaké paradigma toho svého světa. Tím se to všechno potom prosvětlí. Proto je tady ta tma. Ten druhý. Žena byla tak nerudná, že píchala pro zábavu do mužů, aby viděla, jestli mají trochu rádi. Byla jste tak nerudná, píchala jste pro zábavu do mužů, abyste viděla, jestli vás mají trochu rádi. Tenhle ten si to nenechal líbit. Nebo ta osoba. Jo. A vyvolávala tím nevoli a vztek, pomyšlení na násilí a také tím otevírala strachy, ale to nevěděla. Muži se jí stranili a měli občas svá tajemství, občas jí hodili vějíčku. To je podle mě přesný, to je vlastně odhalený ten důvod, proč povstal. Protože už toho bylo moc. Jo, proč byste nemohli být nerudný? Můžete být v klidu nerudný. Proč byste občas si do někoho nerejpli? Jsme lidi.
Ale tady toho už bylo moc. Tady už to šlo přes čáru. Tam ten člověk se nutně v minulosti zvednul a něco řekl. Vás se to dotklo. A teď je čas, abyste se ještě zvedli a šli mu pomoct. Protože to je jediný způsob, jak překonáte svoji vnitřní zášť. Protože je vidět, že se tady jako litujete, a kdy litujete svoje ego, namísto toho, abyste se tomu zasmáli. Ježišmarja, já jsem taková a maková. No tak teď prostě taková jsem, no. Ne. Jako je tam, vlastně on zastupuje chybějící sebereflexy, ten člověk. Zastupuje chybějící sebereflexy a schopnost zasmát se, to už byste měli snad někde v sobě vyškrábnout. Protože když tady o tom hovořím, tak cítím, že to tam nenaskakuje. Bylo by to potřeba. A ještě závěrečnou. Není zač. Poděkuj, pokloň se, změň postoj, než přijde neštěstí. Nezapomeň, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Než se naděješ, dobré časy jsou pryč. Uskuteční svůj potenciál, lepší podmínky nemusí přijít. Vyčistí něco ze své rodiny tím, že se budeš další dobu odříkat. Takže pokora jedná a ego plácá nesmysly. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím u vašeho čtení, ve kterém vám budu vykládat z karet Padlý anděle. Je to moje první sada karet, kterou jsem kdy vytvořil, a stejně jako ostatní mé karty jsou k dostání na The Game Crafter. Pokud byste chtěli svůj výklad, můžete navštívit můj web, sekci program Patron nebo individuální duchovní péči, kde už se dočtete o tom, že vykládám formou dárečkování, tak si to prostudujte, můžete mi napsat a dohodneme se. Tak, teď už ale míchám karty pro vás na měsíc červenec. A uvidíme, co tu vzejde. Je tady náhlý nápad, který přichází úplně z čistého jasného nebe, a nebo nemusí nutně z čistého jasného nebe, může klidně ze zamračeného, ale efekt stejný, je to náhlý nápad, jako co vlastně můžu dělat. A přichází mi to ve snu. Jo, ve snu mi přijde nápad, co mám dělat. Asi jste se tou otázkou hodně dlouho zaobírali. Je vidět, že těch vrstev toho nápadu je tam víc, že se vám to skládá v postupem času. Že vám sny odhalují různé alternativy a možnosti a vy zjišťujete, že je to součástí nějakého vašeho dalšího životního období, jo, kde můžete vyzkoušet všechny ty činnosti, nejenom tu jednu, pro radost, že v tom nemusíte setrvávat, že v tom nemusíte lpět. Klíčem je to, co se vám zjeví ve snech. Je tady trošičku jakoby pláč nad rozlitým mlíkem. Možná jste si přáli dosáhnout v životě jako určitého postavení nebo pozice a nepodařilo se to. A teď tady jakoby pláčete. Ale tady ten padlý anděl Jan jako kdyby vybízel k tomu ocenit svou profesionalitu nebo to, co vlastně umím. Jednu věc vypíchnu. Jednu věc, co se mi povedla. Jednu, nemusí být víc. Jednu věc, co jsem se naučil. V čem jsem dobrý. Ocením sám sebe. Nečekám uznání zvnějšku, což Veno naopak jako čeká. Nebo on ho vlastně, on nečeká, on to dostává. Vy jste se chtěli dostat do té fáze, že vás budou oceňovat ty lidé zvnějšku. Hmm.
Nevím proč, ale je tady dost silné nekultuře. No to nepřipadá v úvahu, abych šla na koncert. A dokážu si představit, že je to i vyprojektovaný na druhý. No nemysli si, že někam půjdeš. Jo, je tady nějaký vztek. Nevím, nebo vztek možná ne. No je tady nějaký prostě vnitřní důvod, já nemusím ho vědět vlastně, který mi zamezuje užít si krásné věci v životě. Tak proč by mi nemohl viset doma v obraz na stěně? Proč bych si nemohla namalovat obraz? Proč by dnes ten člověk nemohl zpívat a hrát na nástroj? Proč bych já s ním nemohla? No, protože jsou to všechno zhýralci. To je argument tady, jo? Jsou to zhýralci, chlastají, kouřej, trávu si dají. Jo, je tady jako kdyby nějaké odsouzení. Přičemž není samo sebou, že to tu je. Je to jako kdyby závist. Já jim závidím. A proč? Protože se jim dostává nějakého uznání. Hustý, co? teda, hadanoši. Pýcha, pád, předsudky, neviditelnost, manželský trojúhelník a láska na první pohled. Není všechno zlato, co se třpití. Žena najde to, co zasela. Muž by měl chránit svá tajemství a přemýšlet strategicky. Přišel si o své kopí, zbraň, štít i čest. Možná, že je to nějaký proces. Ten příběh, který tady vykreslili ty karty, se zdál jako kdyby bezdůvodný, ale tato karta doplňuje, že to má svůj vývoj a že je potřeba přijmout důsledky. Takže tak. No a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa. Milí střelci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení na měsíc červenec. Vykládám vám z karet Padlí andělé, což jsou mé první karty, které jsem kdy vyrobil. A stejně jako mé ostatní jsou k dostání na The Game Crafter. Pokud byste chtěli svůj osobní výklad, stačí navštívit můj web, sekci program Patron anebo sekci individuální duchovní péče, kde se dočtete, jakým způsobem nyní vykládám, že je to formou dárečkování, tak si to přečtěte a pokud vás to zaujme, můžete mi napsat na e-mail. Tak a já už ještě mám chvilinku míchat. Dobrý. Střelci. Nevím, proč přišla mi důležitá spodní karta, tak si ji tady takhle nechám otočenou. A protože co říká? Že je důležité mít otevřené srdce, ale že je důležité taky nepodlehnout požadavkům vnějšího světa, nenechat se okousat, jednoduše řečeno, nenechat okousat svoji auru, pěkně si ji zacelovat, doplňovat energii, abych pak neměl tendenci zachraňovat svět, protože si dokážu představit, že v té energii se nadchnu pro nějaký ideál, který má zakrýt jenom mou neschopnost postarat se o sebe. Tak, o čem to tu máme? Někdo, to je zajímavé, někdo odchází. Byla tady nějaká
koalice? Byli tady nějací tři přátelé, kteří měli tajemství, nebo kteří pracovali v utajení, nebo kteří probírali věci spolu. A teď je každopádně konec. No chodí mi tam, že to mohou být dva a jeden prostě už chce jít dál, anebo jsou tam tři a jeden z nich odchází dál. Dělá to ale z čistého důvodu, nebo z prostého důvodu, pardon. Aby si ho někdo všimnul. Protože je nějakým způsobem přehlížený v té skupince. Jako kdyby se řešily problémy jenom těch dvou a ten třetí tam byl jako pátý kolo uvozu, nebo že se řešil problém jenom jednoho a ten druhý tam je jako kolo uvozu. Tam se očividně ukazuje na to, že se nenaslouchá vzájemně. No. Taky tady je poukázáno na touhu být vidět. Aha, ono se to možná týká vás, ten odchod. Vy možná odcházíte. Protože tady se znovu replikuje ten samý problém. Jako potřebuji pozornost někoho, kdo mě zvětší. Fotografií, malbou, kresbou, čímkoliv. A zároveň já chci někoho zvětšnit. A zároveň to můžu dělat proto, abych mu dokázal, prokázal svou úctu, lásku. Namísto toho, abych tomu člověku řekl ne. Protože je v tom něco zhoubného. Pro mě sebe, samotného. Je v tom něco zhoubného. Je v tom něco destruktivního. Je to jako kdybych byl účasten manželského trojúhelníku, jako kdybych já byl ten, kdo vstupuje do vztahu. A nejdřív měl vztah s jedním a pak měl vztah s tím druhým, oboje to utajený. Já odcházím, protože ani jeden, ani druhý mě neslyší. Vlastně mě zneužili. Přičemž tohle je výsledek, ne proces. Jo? Ten proces mohl být pěkný, mohl to být objevování, mohl to být romantický, dobrodružný. Mohli to vědět oba. Mohl tam být ten souhlas, ano. Uži si to s ním, ano, uži si to s ním. Ale nějakým způsobem to je zhoubný. Na druhou stranu mi přijde, že to může být podobné v gardu pracovním, kde by neprobíhala ta, řekněme, namlouvací sexuální část, ale ta dynamika by byla stejná. Jakože, no tak si s tím pracuj, když chceš, když tě to s ním baví, já si vezmu někoho jiného k ruce. A pak se zase vyměním. Ale vy tam jste jako ten, který je handlovaný. Což vám neprospívá. Padly mi dvě karty. Dáme první na tu druhou stranu. Zkouška, trest, pýcha, hamižnost, veselost, sdílení, pleticha, chytnout někoho pod krkem. To mně přijde, že jsou vlastně ty kvality, ty zhoubný, jo? Že vlastně ten člověk není jako spokojený, vděčný za to, co má. Ne, on je prostě hamižný. On vlastně chce jakoby další jakoby rozptýlení, když to tak jednoduše řeknu. Nedej se svést na cestě bludnými kameny. To jste pro změnu vy, ten bludný kámen pro toho člověka. Může to přinést nepříjemnosti do obchodních záležitostí, jak se tady říká. To je ta druhá strana. Co vy v tom? Posvátný dobytek. Tady se zastavím. Možná, že s vámi handlujou. Ale uvědomte si svou hodnotu.
přiznejte si svou posvátnost. Je to tady hodně hozený do sexuality, může vás tam něco hodně silně přitahovat. A zásah osudu je tady jako boží pomoc. Takže ta věc se vlastně vyvine svým vlastním tempem, svou vlastní rychlostí, svým vlastním způsobem. Není potřeba do toho zasahovat, stačí si jenom uctít sám sebe, svou práci, svou sexualitu, své prožívání a nechat být, co není tvé. Takže tady jako kdyby se mělo poodstoupit z něčeho, co třeba na začátku vyhovovalo, ale teď už je to zhoubné. Tak takhle a já se budu těšit příště. Pa, pa.